Jestli máš zájem o coiny do FIFA 17, navštiv stránku FIFA Coin Zone a zadej kód Wenge pro několikaprocentní slevu. Coiny utrať do 30 minut a pokud už máš varn, tak to neriskuj. Ahoj, zdravím vás Gruz Venture Brothers a dneska začneme tak jakože zjemna, protože mnoho z vás právě došlo ze školy, zapnuli jste si na počítači FIFU a najednou vám vyskočil update, že je nějaký 700 megový update na počítači. Momentálně tento update je na počítači a já si v mé malé domněnce myslím, že je to dobře, že je jenom na počítači, protože řekneme si, co ten update momentálně udělal s FIFou na této platformě. Řekněte si, že update, jo, EA zase něco vylepšuje, bude to úplně brutální nařízkaná hra, která bude naprosto bez chyb. Tak, teď tady máme jeden obrázek, s kterým začneme tak zjemna. Jak vidíte, hlavně na malé minimapě, to rozestavení jakési divné těch hráčů, když se podíváte. Polovina týmu je prostě ve vápně soupeře a polovina týmu je na půlce a ti tři obránci v těch černých dresech zahrávají nějakou offsideovou past, ale ten hráč napravo asi to nějak nechápe, nebo nevím, prostě vypadá to, jak kdyby si zahrávali offsideovou past. Je tam velká mezera mezi obranou a útokem. OK, to by šlo, ale teď se podíváme na něco daleko, daleko zajímavějšího. Když se podíváme na tu trojici úžasných hráčů ve žlutých nebo oranžových dresech, tak vidíme, že jsou docela na sobě nějak nabugovaní, nemůžou se hýbat, nemůžou sprintovat pryč, protože tam prostě jsou jaksi buglí. Jsou tam furt u sebe a jak kdyby chtěli stát na stejné pozici a nijak se nezapojí do hry. To je další chyba tohoto úžasného updateu, protože tento update nám přináší tak trošku problémové pozicování hráčů, protože jak vidíte, tak ti hráči fakt neví, co mají dělat. Já jsem zkoušel pár zápasů, hrál jsem 5 zápasů, z čehož ve dvou hrách se staly tady tyto problémy. Tak jdem na poslední video, kde si ukážem ještě, co ještě se může stát. Tento bug se projevuje s největší pravděpodobností potom, kdy vyhodíte od golmana. Teď se podívejte, soupeř bude vyhazovat a teď se podívejte, co se stane. Na minimapě můžete úžasně vidět, jak je opět nějaký hlouček hráčů v pokutovém území jednoho týmu. Balon je na druhé polovině, ale oni si řekli, ne, my se nebudeme vracet za balonem, my budeme stát ve vápně. Podívejte se, kolik hráčů tam je. Pro jeden tým je to třeba dobré, že máte furt nátlak týmu, ale pro toho, u kterého vápna se to děje, tak je to silně, ale silně docela jakože. Takže EA vydala opět nějaký update, který poměrně láme mechaniky hry, které byly nějak zavedené. Je to výborné, když máte, vemte si, máte červen, máte asi polovinu této FIFA cyklu za sebou a EA vydá update, který dělá tyto věci. Já nepochybuju o tom, že to táto úžasná společnost, která vydává úžasnou FIFU a my ji každý rok kupujeme, i když je taková, jaká je. Nebojím se toho, že ten nevydá nějaký opravný patch na toto, ale proč zrovna testuje to na počítačích? Nevím. Proč to netestuje někde ve svém sídle a nevypouští to ven? Proč si prostě nepočkají 2 dny, až to otestuje nějaká skupina testrů? Prostě je to firma, která má miliardové obraty. A oni si nedokážou ani zajistit skupinu beta testrů, kteří to otestují. Stačilo by zahrát 5 zápasů a minimálně 2x se vám to stane. Nevím, proč to tak je, ale je to prostě EA. Testovací subjekty jsme my na počítačích, takže proč by platili někoho za testování, když to můžou vypustit na počítače a je to. Otestuje to daleko víc lidí, že jo. To je jedno, vyšlo to před Weekend League, tudíž Weekend League je poměrně nehratelná. Jednak je nehratelná kvůli tomu, že EA servery na Weekend League jsou zalagované a zjistilo se taky, že žádný server pro Weekend League není v Evropě. V Evropě není žádný server EA prostě, tady není. On tu není, četl jsem studii na tom, na Redditu. Ve střední ani v západní Evropě není žádný EA server, na který se mi připojím. Takže my se buď připojujeme do Asie, anebo do amerických serverů, takže já už nemám k tomu slovo. Každopádně, pokud se vám toto video líbilo, zazdílejte, lajkujte a hlavně ho zazdílejte všude možně, ať o tom ví co nejvíc lidí. Komentujte, co si o tom myslíte. A s vámi loučím, ahoj, zdraví vás, Gruz Venture Brothers, čus.